Původní budova vozovny Hloubětín, která byla postavena v 50. letech minulého století, dlouhodobě nevyhovuje požadavkům moderní doby. Nejhůř na tom je střecha objektu, u které hrozí, že by se mohla zřítit. Potvrdila to studie Klocknerova ústavu, kterou si nechalo zpracovat vedení pražského magistrátu. Ta práce byla skutečně podrobná. Klocknerův ústav například zjistil, že tam byly jiné rozměry, trošku jiné složení materiálu, než předpokládaly ty předešlé práce. I přesto, že jsme měli každý detail o každém milimetru, tak je potvrzeno, že zkrátka ta střecha je skutečně v havarijním stavu a musí se zdemolovat. Podle Adama Scheinhera začne demolice stavby na konci tohoto roku. Než se postaví nová vozovna, tramvaje budou dočasně výjíždět z opravny Hostivař. Už nyní nám to dělá vlastně provozní problémy, kdy tramvaje musí zajíždět z opravny tramvají z Hostivaře, ale předtím, než kompletně uzavřeme i ten venkovní prostor pro tramvaje, tak právě proto jsou zřizovány nové koleje právě v těch opravnách na Hostivaři. Odhadované náklady na výstavbu nové vozovny se pohybují kolem 1 miliardy korun. Dalších 500 milionů bude určeno na realizaci moderního zázemí pro personál a vybudování trafostanice. Předpokládáme tedy, že vzhledem k tomu, že dochází k inflaci a stavební práce rostou, že nejspíš ty náklady budou ještě vyšší, ale žádáme na tu vozovnu až do výše 85%, že bychom čerpali z Evropské unie z operačního programu Doprava 2. Stavba nové vozovny začne na podzim příštího roku. Práce by měly trvat 2 roky. David Vilček, Televize Praha.